잘했다. Myśmy u morze. Jelikož nemáme úplně nejlepší vodu, tak pro jistotu si ji vylepšíme. Aby jsme nahoru nedostali nějakou sračku nebo hnačku. Tam už je, jo. Krásně to začep, že to je. Máme tady pána skladivky, jo? Takový záhadný člověk, co se byl pod jednou paží nesl stan. Takový správný wildcamper, ne? Auto má asi 20 metrů od sebe.